To je určený na zničení tuto, no. To právě pomalu bych řekl, že přestávají. Mně se zdálo, že tady jak to bral, takže to docela to sedělo. Ten se chce skutálet, ne? Doufám, že ne. To by bylo blbý. No, různý metody. Ta automat. A tohle všechno zvládne i leštěnka. Bez...